Posledním říjnovým dnem pokračovala 20. kolem Šanceliga. VHK Robe Vsetín, který hraje v popředí tabulky, hostil poslední Ústí nad Labem. Hosté byli outsiderem, ale byli to oni, kteří otevřeli skóre zápasu. 5,5 minuty od úvodního buly se hosté dostali do protiútoku 2:1, kde akci zakončil Václav Krliš. Vsetín vyrovnal až v úvodu druhé 20-minutovky, kdy puk po Jonákově střele z pravého kruhu šikovně nasměřoval za záda dlouhého střelec Luboš Rob. Zanedlouho však Severočeši šli opět do vedení. Hostující útočník se vydal sám do útočného pásma, kde vsetínský bek jeho střelu úspěšně zblokoval. Nikomu se už však nepodařilo čelit přijíždějícímu Severovi, který se v mezikruží chopil odraženého kotouče a nehlídán se prosadil od pravé tyčky Gábovy branky. K vyrovnání na 2-2 došlo za 4 minuty. Se štěstím se trefil navrátilec z trestné Antonín Pechanec. Třetí gol Vsetína přišel na řadu ve 43. minutě. V přesilovce se o něj postaral Tomáš Pitule, který si stáhl kotouč do středu levého kruhu a švihem vypálil. O 27 vteřin později jásali domácí po čtvrté. Z nenápadného přechodu do útočného pásma se vyklubala zásluhou Luboše Roba vítězná trefa. Vsetín porazil Ústí nad Labem 4-2. Poslední domácí zápas odehráli junioři VHK Robe Vsetín proti AZ Havířov. První gól padl přesně v 7. minutě z hole Havířova, jejím autorem se stal Willem Béreš. Pak přišlo několik vyloučení v domácím týmu, kde se v polovině třetiny ocitli ve stavu, kdy byli na ledě pouze 3 hráči. Havířov využil početní převahy ve druhé třetině a připsal si na své konto další gól. V polovině utkání dal branku Dominik Pavlíček. Další přesilovku, kterou měli hosté k dispozici, 100% využili už po 24 vteřinách. Střelcem se stal Maxim Mastič. Po základní hrací době prohrál Vsetín s Havířovem 0-3. Nástavbovou část vyhrál Vsetín, když 15 vteřin před koncem urval jeden bod Šimon Jenáček. 14. kolo Moravskoslezské divize proti sobě svedlo týmy FC Vsetín a SK Hranice. Jako první uspěli domácí, když ve 40. minutě založili z pravé strany bleskový protiútok, kdy míč putoval po ose Naňák Bublák a druhý jmenovaný obloučkem přes hostující obranu našel volného Stuchlíka, který kolem vybíhajícího Tomečky vsítil vedoucí gol Vsetína. Z druhé půle byly odehrané 2 minuty a bylo vyrovnáno. Z 25 metrů zacílil Vika, kdy směr jeho střely špičkou kopačky nešťastně změnil mydlář a bezmocný Eliáš kapituloval poprvé. Hranice dostaly výhodu pokutového kopu. K míči se postavil Vavřík a poslal svůj tým do vedení. V 81. minutě byl faulován domácí mydlář a vsetínští měli možnost ze 30 metrů zahrávat trestný kop s Tuchlíkem. Míč směřoval na Matouše, který přesnou hlavičkou do pravého spodního rohu zaslouženě vyrovnal. Vsetín remizoval s Hranicemi 2-2. Moravská druhá liga v hokejbale má za sebou další kolo. V neděli 11. listopadu přivítal na svém hřišti HBC Vsetín Celex Frýdku Místku. Hosté přijeli v okleštěné sestavě, kdy tým tvořili brankář a 7 hráčů. První třetina se nesla ve znamení ostřelování branky Frýdku Místku domácími, především při 3 přesilových hrách, z nich však ani jedna nebyla využita. V zakončení vsetínským chyběla buď to přesnost nebo razance. Hosté dvakrát zahrozili z brejku, ale ani oni nebyli úspěšní. Spíše než pěkný hokejbal byly k vidění neustálé hádky mezi hráči obou týmů navzájem. Druhou třetinu začali hosté vyhazováním míčku z vlastní třetiny a čekali na přesilovou hru. Ta skutečně přišla po faulu domácího Pírka a Frýdek otevřel skóre. Vsetín ještě do konce základní hrací doby vyrovnal a u vítězi se rozhodlo v prodloužení. Tam určil konečný stav Šefr a Vsetín zvítězil nad Frýdkem Místkem 2-1. V rámci 24. kola Šanceligy se proti sobě ve Vítkovické Ostravar aréně postavili celky RT Torax Poruba a VHK Robe Vsetín. Skóre otevřeli Valaši, když v čase 4:25 trefil odkrytou branku Jonák. Za necelou minutu už Vsetín vedl 2-0, když Březina propálil bezmocného Dolejše. Domácímu celku vyšla druhá část hry, kdy nejprve skóroval Baláš, po něm vyrovnal na 2-2 Iléš a v polovině zápasu se Poruba dostala do vedení 3-2 druhou trefou Baláže.
Domácí byli v této chvíli v psychické výhodě, kterou dokázali využít čtvrtým gólem, jehož střelcem se stal Káňa. Vsetín v čase 38:09 snížil gólem Pechance a vteřinu před koncem druhé třetiny vyrovnal na 4-4 rác. Rozhodující gól utkání padl 43 vteřin před koncem, od modré vypálil Karafiát a určil tak konečný stav zápasu. Poruba podlehla Vsetínu 4-5. Vsetínská Sokolovna hostila v listopadu dvě boxerské akce. Místní oddíl Fighters Spartaku spořádal čtvrté kolo druhé ligy Jihomoravské oblasti a po něm i prvoligový zápas mezi Kroměříží a Opavou. Na úvod druhé ligy se představili kadeti, kde v kategorii chlapců startoval za domácí Daniel Ricker. Ve svém čtvrtém zápasu kariéry byl od úvodu lepším boxerem a soupeř mu po druhém kole vzdal. Domácí borec tak vyhrál 3-0 na body. Následovaly zápasy mužů a mezi nimi i domácí naděje do 91 kg Tomáš Míček. Tomu ale chybělo štěstí, i když od úvodu plnil v ringu taktické pokyny, nakonec prohrál 0-3. Odpoledne přišla na řadu první liga, kde se utkala Kroměříž s Opavou. Hvězdou dne byl vsetínský odchovanec Eduard Štefl, který bojoval v kategorii do 81 kg. Do ringu šel hodně namotivovaný a z toho vyplynulo i několik chyb. Štefl ale podal výborný výkon a vyhrál 2-1. Další kolo Jihomoravské oblasti je naplánováno na duben 2019.